Ahoj, já jsem Vanish z World of Gamers a vítejte u našeho dalšího multiplayer let's playe. A se mnou je tady jako vždycky Chilot. Čau. A dneska je tu. Dneska hrajeme mapu. Je to survival mapa, jestli se nepletu. No. A jmenuje se, řekni to ty radši. Treasure Farm, myslím. Treasure Farm, asi jo. A začali jsme tady. Jak vidíte, široko daleko nic, kromě tamtý pláže, pouště. Tam se určitě za chvíli pár podívat. No. A máme k tomu spoustu, ale opravdu spoustu úkolů. Takže já vám dám do popisku videa odkaz na Minecraft forum. Já myslím, že tam vypíšeme ty, které jsme splnili a ty, které jsme ještě nesplnili, že můžeš vypsat do popisku, ne? No, tak. Asi jo, no tak nějak to uděláme. Takže každopádně, v truhle máme grassblock, torčku, steak a dva seedy. Jak mám to vzít? Nebo to ten grassblock tu rovnou vysadíme, ne? Aby se to tu uvolastu. Dobrý, jak já to vezmu. A česku berem taky, ne? Proč to všechno vezmeš? Jako kam se chceš, chceš někam stěhovat? Nebo co vezmeš? No, tak asi... No dobře, takže počkej. Tak. Ježiš, co já blbnu, jo? Mě úplně nějak vyfila. Klavestice. Já bych teda vysadil ty stromy. A dát sem tady, takhle tu jungle sazenici někam. No, určitě. Tak. Kus od toho dáme tu druhou. Tak. No a buď bychom měli se zakopat pod zem. A nebo si rychle splácat něco z hlíny. Má bych to vidět, že spíš něco splácat, ne? Tak jo, pak to vyměníme za dřevo, nebo tak něco. No, dobře. Tak já tady vysadím ten další seed. Co z to? Jo, já mám pak ještě další, tak to taky vysadíme. Tady to jsou ty stromy, které se můžou sázet u sebe, nebo ne? To nevím, já to prostě dávám kus od sebe. Já vím, že nějaký prostě můžeš postavit do řady a vyrostou tak celkově. Ono dobrý, jak mám jít natěžit teda nějakou hlínu, jo? Tak asi jo. Zase se mi to tady nechceme rozkopávat, ale to počkat, tak. Tak udělej něco jakoby směrem, jakoby schody dolů, tady jsou různě schované nějaký kejvky, prý a tak. Tak jo. A to, takže jako myslím, že jako hlavní účel je tady, jako hlavní úkol je nebo najít všech 13 čestek, myslím, že jich je 13, že? Jo, 13. No, oni jsou schovaný různě po té mapě a dočetl jsem se, že prostě jsou schovaný v různých hidden cavekách, takže v různých ukrytých komplexech jeskyní. To jsou zrovna, jak to najdem, protože ta mapa má být celkem velká. Chytej. Co? Jo, díky. To máš krumpáč, ať můžeš těžit furt směrem dolů, já nevím, abys narazil nějakou cavku. Tak jo, až se tam propadnu, to bude sranda. Nebo hoď mi tři a já vyrobím kamenej. No, dobrý, už mám. A počkej, když děláš schůdky, tak se nemůžeš propadnout, ne? No, vadný zvládá všechno. My pak ještě, až rychle postavíme nějaký přístřešek, tak se pojďme podívat na tu pláž, ne? Jo, můžem. Tak. Tam by něco mohlo být. A jako první se teda pak musíme pustit do těch spiderů, ať máme to... No, máme dvě postýlky. Tak to mě připomíná, že jsme si měli vyrobit meče, tak prostě rychle scháněj kámen, no. No, já myslím, že ty první videa asi až tak záživný nebudou. A nevím, budeme dělat něco offscreen? Nebo? Já nevím, asi ani ne. Asi ani ne, tak to ne. A tak jestli chceš. A ještě natěž nějakou hlínu, kolik máš, když tak? Nula. Aha. Jo, a tak trošku mám pocit, že už se nás tmívá, tak pojď rychle ven. To nám jako vyrostl ten strom. Strč mi kámen do té bedny, já ho rychle pokácím. A už začni stavit prostě něco, do čeho se schováme, že jo, když nám budou docházet životy a tak. No tak já to opět stavím tady kolo toho, ne? Udělej, co chceš, hlavně prostě něco, na co máme dostatek materiálu. Jo. No, pokusím se. Já to tam jdu do toho podzemí ještě trochu rychle rozkopat, jsem si udělal lopatu a... B? No už prostě začíná být máte.
To je blbý. To byla rychlost, že? No to jo, to my jsme možná nechali zapnutý server ještě chvíli. Já myslím, že ne. No každopádně, mám u sebe dva meče. Tak. Jo, potřebuji aspoň ještě tři hlíny. Chytej. Jo, dobrý. Mohli bychom to ještě trochu akorát tady jako zvětšit. Na ten strop a pak potřebujeme, teda na ty dveře ještě jedno. Dřevo na dveře, můžem. No, tak jestli máme teda dost toho, dost té hlíny, udělám ještě rychle tohle. Já jdu ještě přidělat nějaký meče, abychom měli každý jeden. To se, teda každý dva. To se moc nepředali, že nám dali jedno maso na začátek. Tak. No, je zakázaný zabíjet se pro dobytí masa. Skeleton. Ale nevím, jak to teda chtějí bez toho udělat. Tyjo, pojď zpátky, tam to je strašně moc. Že? Jo, no. Já teda dám jenom do česky ty věci a já budu běhat jen s jedním mečem. Já už mám hlad jeden. Já už mám 2,5 dole. Tak hlavně na spidery, jo. No ty jo, ale tak jako. Nejhorší jsou skeletoni, proti těm. No a s mým stylem na creepery taky není žádná sláva. Běž na toho skeletona. Na skeletona? Počkej, po mě jde pavouk. Po mě taky. Myslím, že toho potřebujeme 24. Ale myslím, že nikdo se určitě nebude zlobit, když použijeme takový menší podvůdek, že když se budeme chtít vyspat, tak se jeden prostě odhlásí ze serveru a vyspí se jen jeden. Ale jsou hodně v háji, tyjo. S těma životama. Počkej, já zabiju i zombie, keď máme Rotten Flash. No já mám jeden Rotten Flash, ale vzhledem k tomu, že mi chybí 5 srdíček. To pak aha, nějak nenápadně skočím mimo mapu. Ježiši. Ježiši, já tam ještě se okolo našeho paráčku zbíhají creepři a nikde žádnej spider. Skeleton. A. To já se tam bojím, to jsou ty dva creepři, že? Pruser, jeden už po mně jde. Ne, utáč, já ho zabiju. Jen ať nesmím dát ten sapling, pojď odvedem ho někam. Oh, ty vole, co jde po mně? Další kašlevec. Teď bouchne. Aspoň budeme mít nějakou tu hlínu, jo. Ne, další. Co? Já to je creeper. Oh, to bylo těsný teda. Wow. Brr. Mám 4 srdíčka. Počkej. Já že bych si nažral. Rotten Flash dám myslím po dvou. Tak. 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 Já už pro jistotu uklízím všechno do truhly a už mám na kraji. Já jsem se nažral Rotten Flash 3, jsem se žral. Tak ale mě chybějí všechny životy to. Aha, tak já se nechám rychle dohýbovat. A spider jockey. Tady jezdí skeleton na spiderovi. Já to znám, no. Já myslel, že to je jen v nějakém modu. Není, já myslím, že to, jako dřív to myslím bylo jenom v tom. Better Dungeons, nebo tak nějak. No, já myslím, že v tom to bylo, no. A pak to pomoc, myslím. Pomoc, on mě chce zabít a zabije. Pak to myslím předali i do normálního. Já tě pomstím. Je tam jeden string někde po mně. No, tak mám všecko, i ten meč. No, ten meč i dokonce. A tam jsou tři spidery, já ty chci jít, ale. Jo, no, už je vidím, taky na ně mířím. No, tady máš ten meč a on už je skoro rozbitý. A už mám nové. Tam jsou dva, tam jsou další tři, tak já jdu. Chtělo by to iron, ten se tady prej normálně vyskytuje, jakoby po mapě, jakoby v těch kejvkách, nebo tak. Tak to bude podle mě, jak když jsme hráli Oasis Survive. No, jo. Po mě jdou prostě tři spajtři, že jo. A já proti ním bojuju, takže prostě běžím směrem dozadu, vůbec netuším kam běžím a. Jo, běžíš přímo na mě. Sunej toho skeletona, sunej toho skeletona. Kolik máš těch stringů? Jeden. Truhla jsou tři a já mám 5, takže docela pohoda.
Tamhle vidím další dva spidery. Ale vedle nich jsou tři skeletoni, jako to. Hlavně na sebe nesmí nalákat ty skeletony. Super. Sakra, to jsem vůbec netušil, ten... že můžou být ty jokejové. No ten je tamhle, no. Tam se radši přibližovat nebudu, tam jich je strašně moc. Počkej, kolik doby je pavoučí oko? Nevím, málo. A pak je to jako žokilné, jakoby. To já vím, ale... Kdyby to bylo nějak hodně, že jo, že bych, mě chybí jedno srdíčko, tak... A jdu pro toho jokeje. A tam je ten creeper, bacha, je po tebe creeper. Bacha! Útoč se mi to zalagovalo. Ale tady je string. Já jsem měl zrovna lag, takže to... No a tady máš další oko. Ne, já to žrát nebudu. Ale... Tak mi dej něco, co máš, jakoby co mám zabankovat, třeba stringy a tak. Já možná za oko budu mrtvej, takže... Jo, takže už máme nějakých, já nevím, 16 stringů, nebo... Počkat, kolik potřebujeme, já nejsem moc na ty počty, 4x3 je 12, jestli se nepletu, takže 12 stringů na jednu postel. No, tolik jich mám u sebe, že jo, už. A v česce máme 3, takže ještě potřebujeme 11. A s jedním srdíčkem na 2 spidera, na 2 zombíky. Chytrý. No, jich má se trochu víc, ale proti dvou skeletonům. No, už je pouze. Se čtvrkou, já jsem umřel se čtvrkou. Já poprvý se trojkou a teď mám se trojkou. Aspoň a tady majitel. Já jsem umřel, to je ten ne, majitel. Aspoň ten, jako ten, kdo vyrobil tuhle mapu, tady může vidět, že neumíráme na schvál, to oni nás zabili. Jo, to jo, no. Neumíráme na schvál, mě se rozpadl meč a jde po mně Bůh ví co. Pomoc mi. Nekolikrát jsme v tomhle díle umřeli? Já nevím, já asi dvakrát bych řekl. Ne, jednou. Ale po mně. Tak už dvakrát, ne. Tak už dvakrát. Mně došel další meč. Ale ta tráva se hezky rozrostla. Jo, no, bacha, to... potom je skeleton. Domů, k mámě. Asi si budeš muset craftnout nový meč. Tak jo. Už nám těch stringů moc nechybí, ale nevím, řekl bych, že za chvíli bude dán. Dva. Já bych řekl, že když nám teďka, počkej, tohle to je okraj už. Jo, to už je okraj. Hele, ale vlastně oni nám zombíci a skeletoni uhoře a pak tu můžeme vybít ty pavouky, tak to je v pohodě. A ještě ty zůstanou creepři, no, tak co už. Počkej, ale tak jestli máš dva a mám další dva, tak to už to v podstatě máme, skoro. Tam je ten creeper, tam já nechci, jo. Asi ho klidně vezmu. Ještě se mi nepovedlo žádnýho zabít, ale tak... Bacha. Tak ve dvou to jde, že jo? Nebo pak prostě, když máš full enchantovaný diamantový meš, tak jenom přibdeneš. Šuch, šuch, a po něm, že jo? Tak. No, když máš knockback, je to dobrý. Nebo. To je jak tam jeden dávaj do těch, jak vždycky dávají do těch adventure map, nebo ne, sur. No, v tom mám bordel. Prostě, jak tam dávají ty očarované cedulky. Třeba v collectu to bylo. No. Čiže co jsme to hráli? Spellbound Caves? Ty kejvky, jo, Spellbound Caves, no. A co je to tam dál, to je, zdá se mi to, nebo je tam Klaj? Jo, já se tam jdu podívat. To je Klaj? Hej, tam je nějaká kejvka, kousek pod tím Klajem. Tam je vidět ta díra. Jo, doufám, že by tě nikdo neskopnul. Já bych se smahl, kdyby neskopnul nějaký skelet. Ale tohle ostrov bude podle mě osvětlit, on není ještě tak velký, já jsem čekal, že bude daleko větší. BOOM! A je v úkolech udělat třeba tu mob spawn, tu mob trapku?
To nevím, ale... Řekni mi, že máš 4 stringy. Jo. Lol, přesně? Jo. No to není možný ani. Počkej, a teďka... Jo, takhle. Tak já jdu pokácet ten strom. Jo, ti. A můžeme si udělat i bone meal, takže už můžeme to, a myslím, že v úkolech je udělat 64 bone mealu. Oh. Tak já půjdu urychlit trošku ten růst. Tak počkej, to počkej, až vysadíme na vína, tyhle už by měly každou chvíli vyrůst. Jo, ten jungle urychli. Ale jo, počkej, no, počkej, než dělám ten. Tak... Počkej, to bude vlastně jenom ten malej, že? Pak budeme dělat ty čtyřkový jungle, že jo? Jo, no. Máš si kirku? Mám. Aha, tak já to pokácím ručně. Ty. No co, neubíde mě. Tak ho začne dělat z vrchu a začne ze spoda. No, pak to bude. A už letíš. Ne, tak ne, tam už nedošáhnu. Nech mě tam ještě chvíli. Doufám, že z toho budou aspoň ty 4, ty jo. To nebudou, doufej, že bude aspoň jeden. Tak tady už jeden je, jeden aspoň už mám. To by byl dost dobrý fail, kdyby nám to jo, nepadat. No, to by nasralo, ale... Máš už nějakej? Ne. Takže máme jeden? Jo. Pomůže. Tak ho rychle zbonemealuji, aby jsme získali další, ty jo. Jestli ho nedostaneme, tak to nevím, co budeme dělat. Tohle je pruser, no. Mně by něco napadalo. Co? Tu mini hitens, no. To je tam přímo zakázaný, no, ale... Přímo je tam výslově zakázaný přímo mod too many items. A nejsem si úplně 100% jistý, jestli tam jsou zakázaný i ostatní módy, jakoby takhle. Takže ho mám zbone mealovat, jo? Zkus to, no, risknem. No, risknem prostě. Jo, tak tohle, no ty vole. Pojď, aspoň dva, please, aspoň jeden, dva, cokoliv. Budeme furt bone mealovat, než se nám nějak zvětší jejich počty, teda si nám padne aspoň nějakej. No, ty vole, to nevidím dobře. To by byl ale hodně fail. Máš nějakej? Ne. Do řiti. No tak to je ale špatný. A co jako teď? No vzhledem k tomu, že v úkolech vybuduj džungli, tak... Aha. Buď můžeme doufat, že se objeví v kejvkách, anebo ho prostě... Nějak nenápadně si kouzlíme. Víte, já jsem vám to neřekl. Čilo se neprofesionálně zabývá o kouzla, takže on by to mohl tak jako načarovat. Jako takový set game mod 0. Myslím, že jedna, ale to je jedno. Tak jedno, no. A pak kdo se zabývá kouzlením? Třeba z tohohle mi jich padlo 5, ale když potřebuji jednu z Jungle 3, tak nepadne ani jedna. Se jdem podívat do té kejvky, tam na té pláži třeba tam. No nevím, kolik nám zbývá času, ale tak. Myslím, že jsme začali asi tak před... Před 8. No, takže to už je tak okolo 20 minut, co točíme. No, a díl zatím vůbec o ničem. Těžký noční fight, asi 5 smrtima. Já jenom dvě. Tak já jsem sečet ty naše. Tak dřeva už máme hromadu docela. Já ten zapleň vysadím. Tak jdem se tam podívat. Jo, tak jo. Ne, já se zavřu dovnitř. Já mám sebou jenom sekiru. Snad se nebudu muset nějak podhazovat. Ta trava tak... se rychle rozrůstá. A jo, pak je tam, a jsou tam celkem jako šílený úkoly. Jsou tam úkoly prostě typu vybuduj, já nevím, co tam je, myslím všecko. Chicken farmu s 20 plus slepicema a takhle prostě. Ježiš, kdo tohle vymýšlel? Máš tu? Máš krumpáč? Nemám, ale už jsem v té kejvce. To jo. No to ne, to je epický. Aha, no, ty vado. Kdy to má prozkoumávat? Hele, tam dole vidím zlato. Ale ne, ani tady je třeba iron, houby. Oh, ale to jsem nevymyslel, třeba tamhle stojí creeper.
Máš meč? Jo, tamhle vidím redstone. Já truhlu asi. A lávu. Tam Jedna vidím, truhla. svítit spidera. To ty seš tamhle to dole. Jo, to je Enderman. Ježi, cígoš. Počkej, chtěl s tím něco říct? Hele, vidím truhlu. A jsou Tak tady dva skeletoni, tak mě pojď já vidím dvě truhly teda. Ne, tak na to nemáme, tam bych nelez. Počkej, kde seš? Já jsem tady hnedka vedle. Tam Tady, a jsou tady, dva tady skeletoni je a taky jeden truhla? spider tam byl ještě. A truhla taky? Jo. Tak jako já mám tři životy. Ty vole. Za ně málo se střelil dolů, hajzlo. Jdu na něj se sekirou, se třema životem. Ani mě neškrat. Ty když šel po mně. Yes, 16 grass bloků, pumpkin seed a bottle of enchant. Tak já vím, ale proč furt tam... to není to, co bych chtěl. Nahoře byl ten redstone torch, jakože ta u té první truhly. Jaký první truhly? U té startovní. Hej, tamhle taky truhla, ale ne, jsem tam u té startovní nebyl. Já jsem ten redstone torch vzal. Nebo ho tam mám nechat, abychom vrátili spa, aby jsme se trefili zpátky. No, vem ho asi. Jo. Jsem to nechal odbouchnout, aby mě to nezabilo. Pojď mi pomoct rychle, je mě tu mám čestka. Já bych nedal ty věci přišel. Tak to vraj do té česty, ne? Tak jo. Já tam dám úplně všecko, co mám. Tak to pozbírej. No ale mě to zabije, když tam půjdu, že jo? Aha, tak já tam rychle doběhnu. Tak to je fail. To je velký fail. Ty druhý truhle 16 trávy. Sakra z nerozbitností 3 a štěstím 3. Pak tam jsou portály do netu a 5 lahviček. No jasně, hned u toho začátku tam na mě stojí ačovi tam na mě skeletán. Jo, mám ty tvé věci, vrátil jsem rychle do té česty a... Je tam všecky asi. Dám tam i ty z té druhý. Tak to... Tyhle, já jsem umlátil skeletona bez škrábnutí s pomocí jakého brutálního bugu a padlo mi z něj luk a je tady strašně moc mobů, takže myslím, že to jenom asi jenom tak neprojdem, hele. To budeme psát. Je tady asi, tak asi 20 creeperů, ty vole. Tak do toho popisku těch, já to vidím, já ti tam sleduju. Ty vole, wow. Ty tam to bylo. Teď to tam všechno začalo bouchat v tu chvíli, co jsi umřel, to bylo fakt. No tam jich bylo tak 6-7, ty jo. Ale já beru ty creepery a odbouchávám tady pomocí nich ty zombíky. Tam byl pecejí rozsekaný, no, ale tak nevadí. Jo, no, bylo to takový hezký, ty struktury. Já myslím, že prvně pozbíráme všechny ty čestky. No, já mám takový pocit, že teďka umřu a tím to asi rozloučíme, ne? Ukončíme. No, já myslím, že... Počkej, ne, to, že u toho železa nebouchej, debile. Víš co, všechny ty věci jsou uklezený v té truhle. No, tak jo. Tak já bych to tímhle fakt ukončil. A to ukončím stylovým skokem. Tam je dia. Mimo mapu. Dole. Nic, dobrý. Tak jo, tak setkáme se tady u nás. U domečku, na naší krásné travnaté ploše, ocem. Máme tady hezký pažit, tak tady budeme mít golfové hřiště. A prosím tě, chtěl jsem se zeptat ještě, Snow Golem je normální sněhulák, že jo? No. No dobrý, jakože tam je napsaný, že máme postavit 10 Snow Golemů. Tak to bude asi nějaký čestě sníh, no. No. Tak nic. Tak, my se pro dnešek s váma loučíme. A pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud to mě ještě nemáte odběr, dejte odběr. Za každý komentář jsem šťastný. A pokud byste chtěli vidět nějakou jinou hru nebo nějaký jiný nápad nebo tutoriál a tak dále, napište to do komentářů nebo na e-mail thegamers01@gmail.com. Takže nevím, jestli chtěl ještě co čilot. Čau. Čau.